Já to věděl, ty vole. Pánové, vole, já to. Mluvám z té klíčů, ty vole, to mě máte, ty vole. Je, ty to natáčíš, jo? Uleva. Hej, tady byla. Třešňa už není. Jo, tam jsme chodili chcát, ne? Ona natáčí všechny. Netoč to. No je. Takový klíč asi nemám, ty jo. Vidím někoho proti slunečku. Nějaká slunečník. Ženská to není. Ale mohla vypadá. Kdyby se trošku zapracoval na té plastické chirurgii. To je pravda. Čekáme dlouho, ty vole. Docela by nám to To všem je píklo, fakt, ty vole, čekáme na tebe dost dlouho, ty vole. To bude první prývštek, jako jo. Já si myslím, že se to snažíme všichni, vole. Půjde první Když na si sál. udělal koníčku, ty vole, tak musí nejdřív narvat platinový, vole, jak se dodal do páteře, aby se srovnal, ty vole, to je podívej, ty vole. Trošku upravíme očičko, tak je dobrý. Prsa uděláme jedničku, prdelku. Trošku stáhneme prdelku, on už taky propouští, viď, ty vole. Myslím, že když mu přesně takhle jak kouká. Mácha uchylný Ivoš zase dokumentuje. Neříkej to, co by nemělo být použito. No to stejně smažem, vole. Začni si jí schovávat tu kameru. Na nos vždycky, vole. Pod Vltavou nebo to je pramen nějaký? Tady to byly kanceláře, že jo, oni tady kutali, vole, tam byly vozejky, všechno skončili šichtu, vole. A oni byli ještě domů a ráno přišli za topení mluvu. To musel být pramen, ty vole. No. Ty vozejky tam zůstaly, jsou tady vlastně, když se potopíš, tak to vidíš. Ty starý, víš, takový ty důlní. Říkal, že ta kamera neumí cítit, příteli. Ale nemusím teda jít autem. Jdeme se tam. A budeme muset, já to vzít nebudu. No nejde, mám zpátky jdete o jedno míň, ne? Teď je to pro 5, takový voz. Kus asi za hodinu. A každá stará, což jako Ivošek je naše stará, tak by začala prudit, jako, že už musíme jet, věď a všecko. A Ivošek na to šel naprosto diplomaticky. Prostě uklidil si nádobí a všecko jako to poklidil. Hodinu tam jako vyšíval a pak přišel oblečený. A my jsme, hele, všichni ty chlapi pochopili, že už je ten čas, že bychom měli jet. Hele, a ono to působí. Nás tady bylo 5, tak 3 chlapi se zvedli a že už pojedem, ty. Víš, jak jako diplomaticky, normálně, super, ty. To nedáme nic výpku, vůbec nečit. Tím bychom to mohli povázat, ne? Já nic neděláme. Ne, to je stahovací, to není. Tak právě to, takže... Ty beronky. Beronky. Na ryby. Právě, na ryby a... Obvaz mám. A že tam může běhat někde, aby to bylo plošený. Takže teď Juda bude v klidu chytat rybky a Mlaďa se tam bude lítat, až to dospěje vidět. Tak. Ivoško. Nástroje. Pojď, máš to připravené. Co se mi na tom líbilo, bylo dobrý, co říká Martina. Bude to super, že já tam budu. Počkej, netoč to, pojď to naložit. A vy tady můžete kalit. Nech to rozhoře. To? To je rozhořený. Tohle tam mám dá. Ale Oudena prej může akorát, když jsem moc prej neopije. On chlastá furt stejně. On se to snaží krotit. A ale to děláme všichni. Ale závislý nebo nej na chlastu? To musí pít nebo nemusí? On je alkoholik jako já, jako my všichni. No, takže nemusí pít. Prostě, jak se toho dotkl, jak se zlé. O, to je dobrá. Ten Ivoš třeba, ten to má úplně jinak. On se alkoholem odměňuje. Hele, jaké kurvička praktická. Jak jsem se krásně zapíkal, tak 21 hodin. Dobrý večer. Vítám vás na dnešní slavnosti. Ani mě to moc nebolelo. Veškeré potraviny přinesl Ivo Žrdlička.
My děláme jenom takový ty čuráčky, jako že topíme a tak, a Ivošek to tady připravuje. Dejte na pravdou, že kam se sere babice, protože víceméně to, jak Ivoš to dělá. Dobrý večer, jak vám to hoří? Kdo to dopálil? No. Pane Tomek, na 5 minut to vidím, no. Ne, spát. Když to půjdem spát, ale teplota jsem přemyslel, že to ohřem. To totiž, to nejsou Petry, to jsou Ivošky, jo? To je speciální typ, speciální nový typ, kamen. Kurva, já jsem spál. Trošku jsem se spálil, vole. Jsem blbec, no. No tak vám si představit ty nový kamna. Vlastně my říkáme, že jsou to Petry, ale víceméně my říkáme v našem okruhu Ivošky. Ale to je prostě tím, že vlastně genius Lovci. se jako nebál, musíte otevřít. Já jsem se spálil, jako, což velmi to ubírá vlastně na současném momentu. Velmi to pálí. Na chvíli odejdu, ale jako odkaz velkého génia Ivoše, to je nepopsatelný pocit. Kurva. Dobytku. Já si chladím ruku. A u toho žvejkáš, jo? U toho žvíkám, no. Ty má svidně, no. Že zabiju, že zabiju, znič to.